tomhle, ne v tom. Tady v tom je ty čuráku se žluchej do píči! Kamu? Do píči! Jo! Double tam! Píčo! Pojď sem po mi, vyhoď mi péro, ty zmrdečku! To běž do píči. Ale ty seš píčus, vole. Drž hubu, zmrde. Nebo co ty čuráku? No, ti vyhoním péro. Tak to beru, tak to tě budu urážet. Nejde zatknout pistol do píči! Ne. Ne, počkej, že ho zabiju. Do píči, nestřelej po mě! A jsme mrzí, brácho. Do píči! To je ten zasraný, tam ty nemůžeš hrát, vole, do píči. 27! Pošli! Šitam! 17 minut, zmrdečku! Pumpa! Tyhová pumpa! 25! Píčo! 200, mrdko jedna! Hej, jde si ty... Kámo! Jsi tam hraješ s píčo s píčo, nemá tu fajtí! Mrdka se... 30! Krek! No! Píčo, já to hraju si robili! Nemám na to! Děkuju! Zmrt na obzoru, kurva! Do píči znič ten strom, do píči. Ukážu ti mé candies. Mně se to nelíbí, teda se to líbí. Dáme candies. Jo, Hander. Ty vole, neumím německy, ty čuráku! Auf der Heiden buchten kleines Blumenlein. Das heißt... Egal.